Jdeme si pojedat nějaký inzeráty. Tahle Q7? Vypadá to pofiderně, ale zkusíme tam zavolat. Haló? Dobrý den, Souhrada. To je? Vy prodáváte Q7? Jo, mám tři Brna, jo? No na Bazoši máte černou. Já jich mám hodně, čekám, hodně. Za 100 000, jo. Sedí to? Jo, to sedí. To je super, tak já bych přijel teda zítra, jestli můžu. Hned jak ji budu mít umytou samozřejmě, tak ti volám a jedu já za tebou, ty tam nebudete. Tak jo, zatím, naschle. Pečko auta. Čus, posluchej, nemáš na skladě nějakou Q7? Všechno je mi jedno a musí černá, mám rybku na to, víš za kilčo. A nevíš o někom někde? Já nejedu do Polska, bracho, nejedu do Polska. Vezmi to do Ostravy, ať tam pade za ním. Dobré, hlavně kamo, ať to nikdo nejde vidět, prosím tě, a zas nikomu nic, jo? Dobré, čus. Dobrý den. Jo, a to bylo na český, ne? Já mám to jenom na převod. Tam dám. Ježíš, tak to je pecka, já jsem si na polský. Ne, mám. Ten klíč tam. Hele, to je... Klíče to nepotřebuješ k tomu, to je bezklíčové všechno, jo? Tady zamykáš a odmykáš, to je takhle, nepotřebuješ klíče. Vidíš, klíč nepotřebuješ. To je pecka. Ježíš, všechno funguje, stačí? Super, ani nic nemlátí, to je úplně paráda. Je to super všechno. Všechno je v cajku. Dáte mi vinko jenom teď techničák, já z toho hodím do kar vertikálu, prověříme to a můžeme kupní smlouvu řešit. Techničák jsem nechal doma, ale tu je vinko, tak můžeš si to tam z toho vzít, jo? Takže, jeha. Tři Brna Q7, ano. Jo, já vám zavolám za chvíličku, vydrž. Prosím vás, mě to na kar vertikál vyhodilo jako, že to je kradené. Jsem tu v tom autě já, jsem klíče jako nepotřebuješ, nemám. Polož peníze a je to tvoje. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čau, vítáme tě u nového videa. Dneska s Hanem, který momentálně řídí. Jedeme nečekaně do Polska, protože je tady další díl nakupování auta a dneska jedeme pro hodně zajímavé auto a tím je BMW E92 335i. Za velmi podezřelou cenu a s velmi podezřelýma fotkama. To se prodávají s týpkem, on tam u toho tak dřepí. A poprosil nás kámo, že se na to zajdem podívat, že je v zahraničí a jestli mu to ještě tak i rovnou stáhneme, pokud to bude dobré. Jsem na to zvědavý, je to nejlevnější 335ičko v Polsku, co jsme našli, nebo co jsme viděli. Je to úplně nejlevnější... Pěkno. Hej, co je? Pěkná 46 prela. Nejlevnější 335ičko, samozřejmě ten motor je proslulý spoustou mýtů a bájí o tom, že se sere, o tom, že je to držák a tak. Takže uvidíme. Bavili jsme se s kamošem, co má 35, říká, ať zkontrolujeme Westgaty, ať to projedeme a zkontrolujeme takové ty klasické věci na autě a na motoru. Projížděli jsme to samozřejmě přes Car Vertical, tam to ukázal, že je všecko cajk. A týpek to má údajně dlouho to auto a prostě se rozhodl, že ho prodá. Takže jdeme na to, jsme kousek už od týpka a uvidíme, co to teda bude. Tak, jsme tu. Vypadá to, jakže jsme měli v nějakém getě. Jakože reálně, to jsou takové cílové baráky a jsou to tak naskladané na sobě, je to tu docela zajímavé. A auto nikde. Myslím, že nás tady dítky nepřijde do zbytka. My nasazujeme život. Jsme jako Simír a Gerchan. Jak byla tady hláška? Jejich tempo je vražedné. Simír a Gerchan? No, Kobra jedna z ne. A nemenoval se nahoru Simír Gerchan? Dovno, jo no, do f***. Slyšíš ty Niagary? Nebo já tě netočím, já točím druhou stranu. Každopádně update, aby si měl. Tak přijeli jsme sem. Opravdu týpek bydlel tam. Auto má tady v takové řadové garáži. Tu nejvíc posprejovanou zrovna, to je jeho garáž. Měl tam i nějakou Kawasaki, nebo co to bylo, že? GSX-0 tam měl, Suzuki, jo. Já jsem se na to přímě moc nedíval. Protože jsem měl trošku z týpka takový jako respekt, protože týpek je motorkář. Prodává to údajně protože si chce kupovat nějakého offroada, nějakou 4x4. Byli jsme se s ním projet, auto je zlakované, motorák je modrý, zbytek je bílý.
Je to trošičku ten interiér takový nějaký, má to nějakou kosmetiku prostě, ale za ty peníze je to slušné. Skecali jsme ho ještě teďka, tuším, že je o nějakých 4000 zlotých celkem, což není vůbec špatné. Je tam naladěných nějakých 400 koní, jakože jede to brutálně, je fakt cítit, že to auto je těžké. Má to dělané výfuky, má to udělané brzdy, takže jako není to asi úplně špatné, za ty peníze to není jako špatné, ale ten motor je podle mě trošičku riziko. Něco tam trošku cvaká. Může cvaká, tak jako že se valí, jak kdyby to bylo nějaké ložisko nebo něco. Myslíš, že to může být ložisko? Mně to přišlo spíš právě, že tam kamo něco na vrchu. Jestli to nejsou třeba ty vstřiky nebo něco? Ty vstřiky by zněly jinak. Já vím, že by to úplně tak jemně cvakalo, jak všichni stroj. Přesně tak. A tohle zase je to zakrytované, víš, nemůžeš úplně to specifikovat. Ale bavili jsme se s klukama, co mají 35. Říkali, že jako nějaké takové zvuky jsou relativně v normě. Takže uvidíme, no, je to trošičku vabank, ale zase za ty finance to podle mě stojí. No to ano. Jako, nebudu říkat cenu, protože podle mě kupující si to úplně nebude přát, ale přirovnal bych ti to, co tak může stát. Hezká 46, fakt hezká. Hodně hezká 46. Hodně hezká 46, jako jede tak no, je to odkud tam bylo 400 koní a 400 koní a 600 krů, takže docela mazec, uvidíme. Ale já si myslím, že jako není to prostě žádný překupníček, má to 3 roky. Je to prostě takový typický motorkář, holá hlava, trošku vypracovaný a celkem v klidu, jakože takhle v pohodě. Ale docela lehce se nechal sklepat, že? No to jo. Jsem čuměl, ty vole. Úplně říkám, no. A to, že nám úplně nerozumí, tak se nechal. Hej, no já to nechápu, protože buď se domluvíme anglicky, anebo prostě polsky, polsko-česky. Ale oni absolutně nerozumí a to jsme jako relativně furt u hranic. No. Chápeš? To tady je to fakt jako problém. Minule, jak jsme byli pro tu bez problém, bez problému, úplně bez problému. Ale prostě manželka nám rozumí, ale typek nám moc nerozumí. Takže mu to musíme psát jako do translatoru některé věty, protože oni z toho To se nám stalo poprvé, podle mě. Mm-hmm. Že někdo tak nerozuměl. Je to halus, no. Každopádně nečekal jsem, že tady přijedu do takového skvotu a tady bude mít týpek takovou garážku. A ještě, já jsem to nemohl točit. Všechno v bílém. A, jo. Ale tam on má pong v garáži a ten pong je vystrčený jakoby do té garáže a je přesně nad úroveň té 92, takže ta 92 zajíždí přímo pod ten pong a vypadal to strašně komicky. Ale má tam udělaný kanál, normálně v té malé řadové garáži má udělaný kanál a chtěl nám to hned akčně, jo, hned nám to chtěl akčně ukazovat. My jsme říkali, že v pohodě, že si pod tenom tak lehnem. A jako v pohodě týpek. Paradoxně tady se ukázalo takové to, že týpek, co vypadá jako tvrdě, tak je úplně pohodař. Hmm. Ale z začátku jsem měl strach trošku, protože se fakt nacházíme v takové divné lokalitě. No nic, počkáme teďka na něho, sepíšem kupní smlouvu, bereme to a vezeme to do Ostravy. Takže se tomu ještě svezem. Já musím ještě vymyslet, jak to točit během toho nakupování, ale prostě nechce se mi u lidí prostě jakoby pobíhat s kamerou. Třeba když jsme naposled byli na tu 46, tak to bylo v pohodě, protože to byli mladí kluci, dal jsem si to k telefonu a bylo to v pohodě. Ale teďka jsem nechtěl je prostě nějakým způsobem vystrašit, bo oni byli takový vyukaní z toho, že vůbec si musíme překládat věty v translatoru, protože oni byli fakt z toho úplně špatní. Fakt. Mm-hmm. Takže uvidíme. Ještě taková věc, je tam dost zmatněný lak. Brzdy trošičku kopou, i když jsou údajně nové. A to je asi všecko, co tam podle mě bylo. A je tam úplně prázdná nádrž. Super, super, nemůže to prodat aspoň ty vole s půlkou nádrže a ne s dojezdem asi 15 km. A ty pak tomu celkem solil. Jo, a jako hej, já jsem měl strach a seděl jsem vzadu. Aha, měl taky strach a šlo vidět, že to nemá úplně v rukách. Měl jsem fakt párkrát jako fakt schýzu, ale jsme živí a zdraví, sedíme tady v autě a už s ním nepojedeme nikdy. Nikdy už s ním nepojedeme. Tak, máme nakoupeno a jedeme s tím domů. Jede to úplně kripla, dáme si teďka onboard video a potom vám to auto ukážu ještě z detailu. Ale jsem tady s klukama i. Kluci přijeli přímo pro to auto, protože mi ho vezem do Ostravy a kluci ho pak vezou ještě do Prahy, protože majitel, který si to koupil, tak je z Prahy. A je čeká ještě dlouhá cesta. Vůbec vám to nezavidím, hoši. Pro Dušana všechno. Dušan je život! Dušan, nevím, že se díváš. Doufám, že se díváš. Ano, tohle má Dušan k narozeninám od nás všech, prosím. Zmobilizoval tady 4 lidi pro to, aby mu zali pro auto. Ale já jsem s ním odjel na tu benzínku, šel jsem tankovat a on na mě, že pojď sem, a já říkám, co je, že klíče si nebereš? A já úplně jen,
bych si bral klíče, že pohoda, ne? Ta přítelkyně, že stejně piješ, tak o co ti jde? A já že, a o co jde, ne? A on že, tady jsi v Polsku. A já úplně, ty... Tak jsem říkal, ano, dobré, tak jsem šel vole tankovat, napsal jsem té buchtě, protože oni moc nerozuměli, oni se moc, jako ne, nedal se s moc domluvit, ale jsem jí napsal, že tvůj přítel se bojí, ale já v něm vidím, že je dobrý člověk a přitom týpek, víš, jak vyhlená hlava, ty vole, motorkář, už měl v sobě dvě pivka, kámo, už byl takový, jako, na vaty, já jsem mu to ukázal taky, on, jakože pohoda, pohoda, a on říká, no, ale že tady jsi v Polsku, tady nemůžeš věřit nikomu prostě, takže, vole, jak měl jsem docela strach. Ale to byl takový ten typek, to vidíš, on i tak stál, měl taky ten postoj, jo. Prostě... Vyplený táta. No, spíš prostě motorkář, víš? Motorkář prostě na silnici, vyholená hlava prostě a tak stál úplně takový ten postoj, jak se pohupoval a je úplně... Ale v pohodě, a ještě jsem mu koupil pivko. Koupil jsem mu stejné, co měl jakoby rád, tak byl z toho spokojený. A já jsem byl trošku klidnější potom. Tak, mám tady sebou nabíječku, tady je výborně, tady je zapalovač. Takže nejspíš se nevybijeme. Takže, dáme si krátký onboard a pak si auto ukážem. Je to teda 92, 335ičko, o týpkovi jste slyšeli, byl to docela ranař. Měl jsem upřímně trošičku strach z tohohle kupu, ale nakonec všechno dopadlo dobře. Vezeme to auto pro kamaráda z Prahy, který je v zahraničí, a poprosil nás, jestli mu pro to zajedeme, jestli to zkontrolujeme a jestli mu to dovezeme do Ostravy a pak kluci to vemou do Prahy. Je tady nalezených nějakých 400 koní cca, samozřejmě 400 turbových koní, takže to jede fakt brutálně. A spousta lidí říká, že 335ičko je německé jezeto a já bych tomu asi i věřil. Jako 2-3 majitel mi dovolil, že můžu trošičku tomu šlápnout samozřejmě, jinak by se to nedovolil, ale 2-3 to jako jede v hrabačce a je to úplný nesmysl. Takže 2-3 to jede v hrabačce non-stop, jakože non-stop a lepší, super. Já vám trošku dám trošku požitek z toho zrychlení, dám tam dvoječku, sice kluci mě nebudou mít za mnou rádi asi. Má tam za 2, nějakých 60 teďka. Hrabačka. Jakože trojka je úplně totální nesmysl. Jakože totální nesmysl. Necuká to, je to dobře naladěné, drží to volnoběh, úplně bez problému, jede to parádně. Za mě a za ty peníze úplně super kup, rozhodně. A trošičku jsem uvažoval, jestli se nebudu po 35iku dívat i já. Zajímá mě tvůj názor, jestli bych si to měl koupit nebo ne, píš mi do komentářů po tohle video. A uvažoval jsem, že bych si to koupil jako takový, protože jsem se bavil o tom i s Kozou a Koza mi říká, že v Americe se to hodně kupuje a hodně se to kuchá se s tím po okruhách, protože to auto je fajn, ale je fakt těžké, je to cítit, že prostě je to valoun, a když tomu šlápnu, jako to zrychlení je neskutečné. Mazec. Ale samozřejmě při brždění cítíš prostě tu váhu, při tom zrychlení cítíš tu váhu, že to není fakt jako, že něco, co prostě zrychluje prostě brutálním způsobem, třeba tak jak Honzova Supra nebo moje Evo, ale tady cítí ta váha prostě, že se to celé tak jakoby rozkutálí a pak se to vlastně rozjede. Takže to je taková jediná nevýhoda, ale myslím si, že když se to vykuchá, tak by to bylo kruté auto. A myslím si, že u nás není moc bláznů, kteří by to vykuchali a fakt s tím jako jezdili tak, že by tomu nakladali. Takže možná to je trošku výzva i pro nás, jestli do toho třeba nejít. A zajímá mě váš názor, takže mi napište, jestli koupit 92 někdy v budoucnu 335iko a udělat z toho buď to nějakou jakože gripovací prostě věc na okruhy, anebo z toho udělat drifťák. Jako co mě mrzí, že fakt na přímku je to super, to si užiješ to zrychlení, užiješ si to, jak se to rozjede, ale prostě do zatáček je cítit, že to není úplně ono. Já bych to celé vykuchal. Jinak co jsem měl strach u tohohle auta, má najet 313 000 km, což není úplně málo. Ale je tam dělaná převodovka, motor zní v pohodě, navíc se nám ho povedlo
dohromady ještě o dost peněz skecat, takže vlastně na místě o dvojku, o 2000 zlotých. A on říkal aj, že můžeš mi vysvětlit, kdo tě naučil jakoby obchodovat, a já říkám, tak sám už prostě to nějaký patek dělám. Protože to není možné, že prostě jsme ho fakt jako skecali a on prostě to vzal úplně bez problému. Byl to fajn týpek, nakonec to byl fajn týpek, když jsem měl chvilka na strach. Určitě si všiml, že to tady dost duní. Je to proto, že tam jsou dělané výfuky. A ten zvuk je skvělý, je to super, ale vůbec nezávidím klukům cestu do Prahy. To bude podle mě masakr. Nechtěl bych ani zadarmo, ty vole, jet do Prahy s tímhle, v tomhle setupu. Ta trojka je ulet. Ta trojka je fakt ulet. Ale bojím se s tím prostě najet do zatáčky nějak svižněji. Za prvé to auto neznám, tenhle jakoby kus přímo. A za druhé prostě cítím, jak se to hrne. Jako tenhle motor narvat třeba do 36, 46. Tak to podle mě roztrhá. Úplně to by byl podle mě úplně úlet. Ještě potom, co mě láká, tak je 135i. To podle mě bude úplně nesmysl, protože je to malé, hravé a to si myslím, že bude stát hodně za to. Teďka je v Polsku jedno už upravené na drifty. Má to SPZ-ky, je tam jenom hydra, zavářka, druhé třmeny. Trošičku mě to lákalo, nebudu lhát. Ale čas. Teďka máme moc projektů rozdělaných, moc věcí a tohle musí ještě počkat. Já furt uvažuji, jak vymyslet to, abych ti natáčel i z toho nakupování, samozřejmě ti nemůžu natáčet úplně všechno, abych neprozradil úplně svoje know-how. Musím to jak vymyslet. U některých lidí to jde, u některých lidí to nejde. Nechci tam jakoby být toxic trošku s kamerou. A co mě strašně baví, je tahle série videí, protože... Protože pokaždé má jiné místo, pokaždé je tam nějaká jiná story, jiná message z toho, jiné auto a to mě strašně baví, to mě strašně baví. Takže pokud bys chtěli ty třeba nějaké auto nebo poradit s nějakým autem, milé rádi s tebou pojedem, poradíme ti a popůžem ti ideálně i upravit cenu u člověka, který to auto prodává. Jsem schopný samozřejmě i to auto zkontrolovat na Car Verticalu, pokud tam pojedeme spolu. A pojedeme se ti na to podívat, pomůžeme ti s tím, poradíme ti s tím, víme, na co si dát pozor. Samozřejmě neznám všichni auta, ale pokud něco nevíme, tak se zeptáme, máme spoustu známých a víme, na co si dát pozor. Takže pokud budeš chtít, klidně mi napiš, buď to na Instagramu nebo tady do komentářů, já si to pročítám. A co bych byl strašně rád, kdyby i třeba lidi, co mají 92, 335ička, tak dali své zkušenosti i klidně do komentářů po tohle video, na co si dát pozor, proč si na to dát pozor, co je dobré upravit, na co nešahat a tak. Byl vždycky rád, kdyby k tomu danému autu, které povezem, vznikla tady jakoby nějaká konverzace a nějaké prostě užitečné informace k tomu všemu. Takže pokud máš jakékoliv informace, píš je do komentářů a budem za ně strašně moc rádi. Já jsem teďka všiml, že byla kamera nastavená na nižší kvalitu, tak snad to bude v pohodě, omlouvám se za to, já jsem to nejtíž špatně zapnuté a jsem rád, že jsem na to přišel dřív, než jsme se šli podívat vůbec na auto. Takže za chvíli jsme v Ostravě, hodíme to pod světlo, koukneme na to a pojedeme domů. Jinak, co mi trošičku chybí a sere mě to, je to, že do prdele tohle auto má 400 koní, 600 krouťák a je to super, já jsem z toho jako nadšený, ale nemám z toho už takový ten vibe in, jaký jsem měl, když jsem se poprvé vezl tak výkonným autem. Teď jsem si všiml jedné věci, protože tady procházím samozřejmě všechny čudlíky a všechny počítače a všechno tady kontroluju, co se tu dá a zkoumám. A průměrná spotřeba na 100 km je 8,8 litru. 8,8 litru při 400 koních a 600 krouťáků. What the fuck? To je top. Jsem fakt překvapený, protože i teďka jsem s tím jel střídavě, prostě polosport, polo eko a i tak je tam 8. Když si vemeš, kolik 200 koněvých aut žere 8-9 litrů, tak tohle je fakt husté. Borda, já jsem z toho hotový z toho auta. Jakože fakt to jde dobře.
ale vyšší by mi takové to, že prostě tomu dáš a třepou se ti ty ruce a prostě si z toho úplně v prdeli. To mi chybí. Ale užívám si zase to, že vím, co mám čekat, vím prostě, jak se mám chovat v dané situaci. To je super, ale je to dobré. Je to dobré. Z čeho si mě trošku obavy při té koupi bylo to, že ten majitel to neladil, on to tak koupil už. A šlo to i vidět, že on je spíš uživatel, než taky ten člověk, co by se to jako putil a upravoval. Byť měl tu garáž s tím kanálem, šlo na něm prostě vidět, že není takový. Proto jsem se bál trošičku toho, toho naladění. Protože u takových lidí přesně funguje ten syndrom těch růžových brýlí. Kdy on prostě vidí, že to jede, tak to prostě koupí. A to není nikolikrát dobře. Takže měl jsem z toho strach, ale ten tun je za mě v pohodě. Drží to otáčky, necuká to prostě. Jede to dobře, kluci mi napíchli na počítači. Všechno zkontrolovali. A proto jsem z toho fakt mile překvapený. I když jsem měl trošičku obavy. Jedině, co mě štve, je to vylakovaný. Je to lakované, motorák je modrý, auto je bílé. A to si všechno ukážem za chvilku. Zase za ty peníze jako fakt není co řešit. Není, prostě není. Jako za ty prachy bych do toho šel asi i já. Ještě co mě trošičku štve, tak teďka jedu 134 km za hodinu a připadá mi, že fakt letím. A třeba u Honzy v Supře zase vpadá naopak, tam jedeš svižněji a připadá ti, že jedeš fakt pomalu. To mi trošičku vadí tady na tom. Ale možná, kdyby se to ještě zčapilo trošku k zemi, posadil bych se níž, tak možná by to bylo lepší, ale přijde mi, že fakt ten feel z toho je takový, že jedeš prostě 130, 140 a připadá ti, že letíš totální nesmysl. Tak, já jsem si na chvilku předěl kameru ještě. No tady, ať vidíš na volant. Ukážu ti pak to zrychlení. Tak, tady to můžem zkusit, teď to ukážu. Dáme to z 50, jo? Takže já ty tak, aby si chápal, no. Mazec. To bylo jako tak. Akorát mě štve, že prostě ty nové auta už prostě jsou sterilní oproti 36, 46, radím s Eco Garage mě vezlo ve 46 teďka a prostě do prdele tam je cítit ta surovost. Tady to prostě chybí. Tak, my dáváme poslední zastávku a pojďme si teda ukázat to auto úplně do detailu. Pojedeme zase klasicky moje oblíbené kolečko kolem auta. Kola jsou tam nějaké obyč, osnáctky, jsou na tom zimáky, takže i proto to docela jako tak hrabe, ale drhnou, takže chce je to vyměnit. Světla byly rozlepované, jsou stříkané zevnitř, což je trošičku jako minus. Ale je to udělané. Ten lak je nic moc, to můžeš vidět. Že ten lak není žádná sláva. Jsou tady černé ledvinky. Všecko je jakože začerněné, ale prostě sprejem, no takže. Takže tak. Zrcátka, střecha jsou do černa. Tyhle lišty hnus, když to je na bílé. Nelíbí se mi to absolutně. Co se týká koroze, tak tady absolutně žádná není. Na spodku trošičku jsou nápravy. A není to jako nic úplně převratně vyhroceného. Světla vzadu jsou pěkné, jsou tam výfuky. Je to taková dunivá věc a strašně závidím klukům, kteří s tím teďka pojedou do Prahy. Takhle nějak to vypadá. Ze spodu. Jo, úplně. Tak on byl motorkář, takže... Kdo ví, jestli nejsou. Je to, úplně mi to připomíná takové to, prostě takový ten úplně levný výfuk, který prostě koupíš a prostě to duní, víš jak, prostě to duní. Takže to je takové trošičku minus, mohlo by to mít podle mě víc agresivnější zvuk, jo. Rozhodně. Protože tohle je takové prostě, jo, spíš to duní, než aby to řvalo. Vozili v tom psa, jsou tady všude chlupy.
tady ne, tady je bordel, ale vzadu jsou chlupy, to si ukážem. Hej, k***a, zas, hej, vysvětlete mi tu anomálii do prdele, že všichni Poláci zastavujou, vole, kamo, všichni, to dělají všichni, já to nechápu prostě. Prostě, to je úlet. Všude jsou v basáky, ty vole, v Polsku. Všichni jdou basáky. Co se týká interiéru, tak jakž takž. Vzadu jsou propálené sedačky, všude, jak jsem říkal, jsou chlupy. Psi. Takže tu vozil tu nejspíš psa. Volant, celkem fajn. Tady už je to ošahané, start stop je ošahaný, nechci to chcípat teďka, protože jsme s tím jeli. Tady se dochladí, cap holdery jsou zničené, tady ten je úplně dojebaný, tam ten trochu funguje. Jinak jako na čistotu moc nedbal, měl to takové, nevím, ne, motorkář, no, motorkář. Nevypadá, že by to bylo bourané, ukážu ti ještě ten motorák. Já jsem to prožil i vertikálem, tam všecko sedělo. Co se týká motoráku, tak tady můžeš vidět, že to je lakované. Auto bylo původně, tuším, to je nějaká modrá nebo něco takového. Trošičku mě sere, že u BMW ty motoráky za mě nejsou hezké, protože prostě to nastříkají, není to zalakované, není to prostě nějak opracované, je to takové, nelíbí se mi to moc. Kapota, a tady je trošičku koroze. Korozeskové. To jsme si nevšimli. A jinak co no, nikde tady nechčí, on nějak zasadně olej, tady kolem olejového domku úplně decentně. A ventilové výko. No. Jinak je to v pohodě, jak jsem říkal, ty světla jsou rozlepené. Je to prostě, jsou tady detaily, ale fakt, kdybyste věděli tu pořizovací cenu, tak neřeknete ani půl slova a je vám to úplně uprdele, protože byla fakt směšná. Já uvažuju, že bych něco prodal, kámo, ale mě to koupil. A Han už říkal, že ne. No každopádně natankujeme teda plyn, protože je to na plyn a kluci můžou jít domů. Já dělám si prdel, není to na plyn. Kdyby to bylo na plyn, ty, tak to vůbec. Vůbec. Ale co na to říkáte, já si myslím, že to vypadá fajn. Chce to trochu lásky, ale i když ty peníze, které do toho nainvestuješ, budou jako nějaká částka, tak furt se to nedosahuje sumy běžné 92, 35i. Takže za mě docela fajn kup. Není to samozřejmě leštěnka na to, aby si sedl, roztáhl si židličku z Lidlu. Je z Lidlu, že? Máte z Lidlu? Z Kaufu mám. Z Kaufu. Sedačku z Kaufu a seděl a chilloval u auta. Ale majitel to má podle mě trošičku jiné účely. Takže to je nejspíš ode mě úplně všechno. Doufám, že bude sloužit. A jak už jsem říkal, pokud chcete, klidně pište do komentářů, rozvíjte tam nějakou diskuzi o těch autech a my se vidíme u dalšího videa, kdy pojedeme nakupovat nějaké z vašich aut. Takže mějte se hezky a zatím čau!